Jsme samozřejmě rádi, velmi rádi za vítězství, které se nerodilo vůbec snadno. Myslím si, že od počátku utkání jsme si za tímhletím výsledkem šli. Vytvořili jsme si spoustu šancí, i když naše branky, které padly, byly z takových těch šťastnějších, tak si myslím, že jsme si naším pohybem a skvěle sehraným středním pásmem, kde jsme dělali domácím velké problémy, si myslím, že jsme si tohleto vedení zasloužili. Mrzí nás ten závěr s takovým smolnějším faulem, který byl z těch zbytečnějších a myslím si, že zaslouženě v tom závěru ti domácí otočili to skóre a srovnali to a jsme rádi za ten vítězný gól, vítěznou branku v prodloužení, že po třech prodlouženích za sebou je tenhle gól taková třešnička na dortu a taková spruha do dalšího zápasu, který nás čeká v pátek. Já gratuluju Třinci k vítězství. My jsme dneska neodehráli dobrý utkání, nemohli jsme se do toho dostat. Soupeř byl 50 minut lepší na pohybu a v té naší hře jsem postrádal jakový to větší nasazení, bojovnost, emoce. Prostě to k nám dneska nepřišlo a s tím za těch 50 minut s tím minimem šancí, co jsme měli, tak jsme ji špatně naložili a tomu jsme strašně málo stříleli, ale vlastně jsme to začali honit v posledních 10 minutách a jsme rádi za ten bod a dneska jsme si víc nezasloužili a v tom samotném prodloužení jsme každý střídání, hned od toho prvního střídání jsme vyrobili nějakou hrubku, až to soupeř na po třetí nebo na po čtvrtý potrestal a odváží si ten druhý prémiový bod.